ta animace je překrásná. To jsem se tady úplně teda jako labužil, když jsem to viděl. Je to opravdu poučný, je to strašně takový jako něžný. Hrozně vtipně napsaný. To se mi teda zdálo moc dobrý. Tím, že to je to o pavoucích, že jo, tak to je něco, co to vlastně ještě nebylo. Co se týče nějakého uměleckého přesahu, tak se mi to samozřejmě výtvarně strašně líbí.